Čau, já jsem se na s z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího dílu ze hry The Sims 4. V minulém díle jste viděli. To je špatný, to jsem myslel, že budeš moc vyřezávat. Můžeš vůbec něco dělat. <laughs> Asi ne. Tak mohl bys zkusit něco ulovit, nějakou rybu to by mohl. Dvojí postel, oni se prostě můžou koupit postel, takovou skládací. Dětské housle, dětské housle by se mohli koupit. To je dobrá hudba. Má ona nějaká únavená z toho, on tam vypráví příběh, ona tam vzývá to taky musí být nadšený úplně strašně moc z toho. No, to je dobrý nápad, takhle mít vchod u stromu. Co, ale úplně špinává, no tak to se teď hodí. A tak, jakože jsou troskotanci někde na ostrově <laughs> a mají tady stan. <laughs> to se hodí, no, to se hodí, no. V minulém díle si tady naši simníci užívali táboření, stanování a všech věcí, co s tím souvisej. Akorát, že koukám, že oni nejsou teď všichni spolu. Jsou spolu na pozemku. Dobrý, dobrý, OK, v pohodě. Tak, jako první věc hned, protože jsem už docela dlouho na DSM4 nenatáčel díl, sice jsem vydával poměrně nedávno díl, ale ten jsem natáčel docela s takže si musíme říct pár novinek, co se DSM4 týká. Za prvý přidali tady v updateu novinku, což je tadyhle Rodokmen, což je úplně luxusní. Je, my se tady dostáváme i vlastně tím pádem do rodiny byly, protože tady vidíme kompletní rodokmen, to tady vůbec nebylo a to mi tam hrozně chybilo. A jsem rád, že to tady přidali, možná, že někomu je to úplně jedno, že to tady přidali, ale podle mě je to super, že to tady přidali, protože tam vidíte přehledně svoji velkou rodinu. Že tady vidíme přímo, že tady, jo, vidíme tady i vztah, vidíme tady zaměstnání, vidíme manželku, anebo manžela tadyhle v tom případě. A teď to vidíme z pohledu Matyáše, <laughs> Žák základní školy, Trojkař. Teď si můžeme rozkliknout Matě, nebo si můžeme rozkliknout tadyhle Belu. A z Bely, tadyhle, nebo od Belly tady nevidíme už kouka Mortimera, jasný, to je jasný. A vidíme tadyhle dcera Cerasina, dcera syna, dceru syna. E, tyhle ty děti, její, které jsou vlastně nevlastní sourozenci tadyhle našeho Matyáša. A když si je rozklikneme, tak tady zase vidíme i Mortimera zároveň. A tadyhle vidíme jakože nevlastní otec, jasný no to je jasný. A tadyhle nejvlastní bratr, OK. Tak teď to píše, možná, že už to bude psát, nebo to tam vlastně psalo taky, co? Já jsem, že jsem se nad tím pozastavoval fakt v, hodně nedávno i v nějakém díle, že mi to tam chybilo. A jsem rád, že to tady přidali. A další věc, oznámili nový datadisk, pravděpodobně o tom už víte, ale oznámili nový datadisk, který se jmenuje uh, povolání, něco s povoláním, já si zase nepamatuju ten název. Nepamatuju si prostě název. Prostě si to nezapamatuju. U trojky jsem si to vždycky hned zapamatoval, ale u čtyřky si to nějak nemůžu zapamatovat poslední dobou. No, každopádně je to prostě nový datadisk. S povoláním určitě to najdete, když, to bude, když se podíváte třeba na Facebook stránku The Sims, nebo na oficiální stránky The Sims, nebo na Origin, nebo někam, tak to určitě najdete a přibyde tam nový kariéry, konkrétně hlavně dok člověk bude moct být doktor, vědec a detektiv a bude moc za toho simíka v té práci rovnou hrát i v práci, opravdu v kariéře prostě budete tam mít třeba za policajta, tam budete mít fakt policajní stanici Nebo za toho detektiva teda Ale to je jako detektivní kariéra, ale zároveň to je jako policajt a za doktora prostě tam budete moct uh, Různě, já ne, i operovat lidi a takovýhle, protože zatím to vypadá hodně luxusně je to sice poměrně drahý na datarisk, ale To se nedá nic dělat Každopádně je to libový a jsem rád, že nějaký takový tady ta udělají a vypadá to hodně zajímavé a určitě si to hned koupím a chci na to potom natočit hned, jak to vyjde, takže to, na to se můžete těšit, já se na to už těším, vyjde to myslím, že v Dubnu, pokud se nepletu, nějakýho snad 20. nebo něco takového, nějak tak okolo. No, každopádně my se vrhneme už rovnou na hru, tadyhle jasný, tadyhle si ještě jedí něco, koukám, že Matěj se už na to svoje jídlo vykašlal nějak, nebo co chceš dělat? Co? Ho, se portu? Jak jsi to dokázal, kámo? Tak jo, dobře, hodně štěstí. Co ona chce? Na se, no tak se nejes, ještě tadyhle, počkej, negrilovalo se tam něco, tam se něco grilovalo přece, ne? Ne. Jo, on už taky zdrál, ale tady byl... Vyhodit, a, ah, hm, dobrý. Tak to je fajn, to je fajn, nemáš třeba něco v inventáři, co bys mohla sníst? No, nějaký banány, ale to... No, máš tady jablek jak něco, tak si sněz dvě jabka třeba. To je takový vydatný jídlo, no, to je takový hodně vydatný. To se hodně najíš prostě. No, jasně, tak, tak tak se ten tadyhle nevím co vám nese. No to se teda najedla hodně. Ve trojice stačilo, když snědl člověk dvě jablka a byl najedený, tady ne. Což je teda vodost realističtější, protože jako zase takhle se to aspoň víc prodraží, což je realističtější, bohužel. Tak, no vlastně to pořádně. Co ona chtěla, že si to splnila, nevím, každopádně se zase zvykašla na ty jablka. Což nevím přesně proč, ale OK, tak zkusíme tři ještě jablka, že by mohla sníst. Ty to takový tolik jablek sní, no, proč Ona bude jíst jenom jablka, koukám. Ona jí vždycky dá víc jablka, no tak to nevadí, tak to už stačí. Tak by se mohla jít umýt teď, protože už to je jako docela je potřeba. Tadyhle máme takovou koupelnu lesní, tak jo, sprchovat se dobře. Tak fajn, a tadyhle ti jsou v pohodě, no jasný, Matěj i Matěj i a Matyáš, já si prostě nezapamatuju, jen taky jo, to bude ještě chvíli trát, než si to zapamatuju. Líbí se mi ten kouř tadyhle odsaď, které tady do toho ještě splýval ten kouš, eh, jak si byla, že by se měla umýt, ale jako jinak jako pohoda. Počkej, ona není teď špinavá. Jak to, že není špinavá, když má takovou hygienu, tak možná, že by musela mít ještě níž hygienu, aby byla špinavá, aby to bylo vidět jakože úplně přímo. Tak by to musela mít asi vážnější ještě, asi jo. OK. No jasně, tady, tady si povídá o si synem, si tady povídaj. No jo, no jo. <laughs> jak dlouho jim tady ještě zbývá vlastně dovolená? No, ono je výhoda, že to nemáte, jak vy to jste s vízem, jako jste měli, a tady můžete být na dovolené prostě, jak dlouho chcete, nebo jak dlouho na to budete mít peníze, takže to je pohoda. Tak, určitě bych chtělo, jasně, musíme, musíme proskoumávat víc, třeba sbírat něco, takže kdo se tomu věnoval nejvíc? Já myslím, že Matěj se tomu věnoval tradičně nejvíc. Já už nevím, jestli má nějakou úroveň toho nebo ne. Uh, jasně nemá a byla, možná, že i byla, byla, má, už byla má a kupovala si tu knihu, pokud se nepletu, že jo. Jo, jasný, no, byla se tomu věnovala dost. Tak fajn, tak byla, až se umé. Tak se umej, bylo. Okej. Okay. Co zas Matěj Matějovi se nelíbí? Nevím, když se baví se synem, no, si tam ohřívá ruce, tak to je fajn. A byla už je v pohodě, tak fajn, tak by si mohla přečíst tadyhle tu knížku. To by bylo špatný. Možná si mohla sednout k ním, teda jako, ale tak OK, dobře, nevadí. Tak jo, tak si přečti knížku. Tadyhle o tom bylinkářství, byl nějakou učebnici nebo co to je. A zatím možná bychom. Je, oni jdou za ní, to je fajn. Asi jim chyběla, zase. Akorát, že si to teďka nemohla dočíst v klidu. Musí si to v klidu dočíst, ať se naučí pořádně, protože bez přečtení té knihy mě připadá, že skoro nemůže uh, tam postupovat na vyšší úroveň. Co zase děláš? Kam jdeš? Tak jo? Kam se zaz... Jo, ona si jde úplně něco párek, nebo co to je? Jaký bílej. Jaký druh asi. E, jasně, OK, získal nějaký peníze, no super, vyhořilo nám to. Rozdělí oheň znova, rozdělí oheň. O, jasně. OK, no odskočit by si mohla, no. Já na to vždycky chci klikat dvakrát, vám stačí jenom jednou. Dobř, že můžete kliknout na tohle a ona hned si najde svůj záchod nějaký a jde tam. Jo, jasně, ona i tady vevnitř. No jo, ona i tady vevnitř, tak to je fajn. Tak nemusí na tamten, tam v lese stačí tady dovnitř, tak to je fajn. Tak super a u ruce. No, to, to je samozřejmě důležitý, musíme dbát na dobrou hygienu. A co zase děláš? Políbět, no tak dobře, tak dobře, to ti dovolím, to ti dovolím. To můžeš. Počkej, inspirovaný. On je inspirovaný. Z těho je inspirovaný? Působí ve mraky, tak jo. Asi pozoroval s tadyhle uh, s Matyášem. Mraky, zdá se. Matyáš se tam je, nevím, co to tam je za zvuky, ale každopádně. Jaký řevy to tam řve, a nevím, proč tam řve, no každopádně, OK. Asi se tam vsteká, že neteče voda, nebo co? No teda jakože přesně, přesně se tam můj hodil. Jo, tadyhle, Matyáš už vyšel, super. A je tady někde, za jak dlouho, teď už by to tam mělo být, za jak dlouho vyroste na další, za 50 dní, no tak to si užijem, to si užijem za 50 dní. A tak aspoň vyzkoušíme, co všechno tadyhle ten jeho věk nabízí protože tady jsou různý tyhle prostě dovednosti jako trošku jiný, jako kreativita, motorika, psychika, společenskost, prostě nemůže vařit asi, <laughs> ne, asi ne. Nemůže nic, počkej, může si číst třeba? Počkej, zkus si číst, že ti by ti to třeba mohlo dát nějak záhadně nějakou dovednost. No a zkus to číst. Nevím vůbec, co to je za knížku a určitě tě to bude bavit. A zatím mi to nevypadá, že by to, ti to jako dalo něco, jako dovednost, ale tak se zabavíš minimálně. Co zase Bela dělá? Co za mu chceš? Obejmu. Tak dobře, dobře, ale on vlastně si zase čte knížku, kašli na to. Počkej, sedni si tam k ním, sedni si tam k ním. No, tak ono už teda taky nějak tak vstávají. Nevadí, prostě si tam sedni. OK? A můžeš teď, hele, dívej se na to, můžeme si přečíst tyhle tu knížku. Tak, to by bylo fajn. Tak jo, teď doufám, že si to konečně dočteš aspoň tak, abys postupila na vyšší úroveň, ale to bys si snad mohla zvládnout. Nebylo by to vůbec na škodu a vůbec špatný. Co, už je to nebaví zase? Nebo se ti postup... Jo, ona se ti postupovalo na, na vyšší úroveň, i když si to měla jenom zavření. OK, když se budete chtít lidi učit, tak prostě si stoupněte tak se knížkou zavřenou a získáte nový nějaké dovednosti, nebo vlastnosti. ne, vlastnosti možná taky, ale a dovednosti. Prostě se naučíte něco nového. Hej, dobrým kamarádem, to je fajn, to je velmi fajn. Tak to je fajn. Je, yeah, ona nám udělala dogy, tak to je super. A tak si vezmeme porci. Nemůžeme tam svolat jídlu rodinu asi zdá se, no to nevadí. Tak my si snad vezmu samostatně. No, tak nevezmu, tak si vezmeme porci. Nevím, jestli máte hlát, ale prostě ona se s ní tady vařila pracně tak. Oh, on má dovolenou, takže prostě získali i prachy takhle. Já nevím, jestli se to počítají, tyhle ty dny, zbývající dny dovolené do toho. Zkusíme, teď tam má tři, jestli tam bude mít potom míň. Ale možná, že ne, možná, že se to nepočítá, ale jakože dostal peníze, no, takže. A byla dva, tak schválně. On tři, byla dva, tak uvidíme. Jako, počkej, co chce povýšit, nechat. Jo, ještě tady novinka, přibylo tady to připevnit. No a teď to zmizelo, nevadí. Přibylo tady možná nechat si tady připnout něco. Akorát tyhle ty emocionální ty nejdou, ale tyhle ty normální, jakože rozmary, ono to tady nazývají rozmary, nebo přání, to je v podstatě, v podstatě to samý, tak si to může nově připnout. No, ona už zase, zase začíná nějak klousnout, nemůžeš jít běhat tady? Jít na túru, jít k ubytování, no to je normálně v pohodě, jít na túru, znamená prostě jít pryč někam na jiný pozemek. Uh, jít běhat může, no a tak si půjde hned, za, po jídle si půjdeš Matěji zaběhat, já si myslím, že to není vůbec špatný nápad. OK, uh, kam jde přesně byla jako? Umej to, kašli na to, to se nemusíš s tím majít, to není tady tvoje. <laughs> OK, ty je taky čurbes, tak jo nevadí. Tak bys konečně mohla zase číst dál. A Matěj, až si to dojí. OK, tak jo, tak běž běhat. Běž běhat, tadyhle. Může jít i třeba Matyáš běhat? To nemůže, škoda, to je škoda. Že by jako posiloval nějak už, to asi ne, to je asi moc brzo. Nevadí, tak bys mohl si něco získávat, ale... Jo, jasně, on se musí učit na ty housle, že jo? No jo, tak si cvič na housle, všichni budou nadšený tam z okolí, že budeš cvičit na housle. Protože to vůbec nevržený, jak. Tak, správně. Co, on usnul? Ne, neusnul, OK, dobře. Tak, to jsem rád. A tak si to užij, my jdeme radši kousek někam dál. A byla se vydělala, snížilo se to? Nesnížilo zatím, no tak třeba to je, že se to sníží až po půlnoci, uvidíme. A nebo se to nesnížuje vůbec, taky v možnost. No jo, Matěj si tady běhá. Aby zhubnul zase trochu. A pohodička. Teď je dobrý, že... Oh, on dostal kreativitu. Může nyní na hracím stolku nakreslit nový obrázek. Musíme mu koupit hrací stolek. Já nevím, jak dlouho budeme tady ještě na tom výletě. Jakože ještě určitě potřebujeme vyzkoušet, musíme vyzkoušet ještě tyhle ty různý nový věci, co tady jsou, to stoprocentně. Matěj, co pak by... Jo, Matěj mu by mohl rybařit, počkej, on je unavený, tak ne, tak půjde spát. Tak Matěj půjde spát. Tak prostě takhle. Tak ne, to nenajde ten stan. Dobře, já teď totiž kde mají ten stan, což je docela problém. Docela velký problém, ale to se najde, to se najde časem. Kde mají. Ten, kde mají ten stan? Jo, to kdybych. A tady tady, tady, dobrý, už víme, už víme. Jo, takhle, no to by nebylo špatný, ale já nevím, no. Jako další dítě by vůbec nebylo špatný. Ale jestli zrovna teď. Tak vyspě se uvidíme, promyslíme to, promyslíme to. Ale jako určitě bych chtěl, aby měli minimálně druhý dítě ještě. Ale nevím, jestli až po... ne později nějak. Počkej, tak se podíváme, jak jsou na tom zvykem. je devět dní do zestárnutí na dospělý. A on? Cože? Šest dokonce já nevím, mě se nechce nechat ze stárnu, jo, na to spělí jsou v pohodě, jako, <laughs> ale jako myslím, nevím, že bych jim možná mohl koupit nějaký ten lektvar mládí nebo něco takového. Já se podívám, jak je na tom tady s těma bonusama. No, tohle jsem zrovna to nechtěl. Jako on má tadyhle. No jasně, nějaký body má, no. No, tak jako, asi by na tom měl, nebo ne, já teď nevím, kolik to stojí, kde to je, kde to je. Lektor mladí, jo, tak má na to v pohodě, ale tak počkáme, uvidíme ještě. Jako, kdyby se na dospělí, tak já si myslím, že to ničemu nevadí, protože oni, myslím, že budou vypadat pořád stejně. Ani žádný, jakoby, novinky to tam ani žádný nepřinese. Já myslím, že to budou vypadat úplně pořád stejně a budou pořád úplně stejný, ale nevím, no. Jestli se jim třeba objeví malinko rázky, nebo něco takového, nevím. Já uvažuju právě si v Let's Playch jim dávat trošku lektvar mládí, aby prostě nám nezestárli, anebo jestli to nechat fakt reálně plynout, no. To zase by na druhou stranu asi bylo lepší, tak uvidíme, ještě uvidíme, zatím mi to nebudeme dávat a uvidíme, každopádně já bych chtěl, aby jsme dali vele tadyhle uh, příroda a zálesačka, zálesačka, protože to by se jí mohlo splnit díky tomuhle, což je chytit v žulových kaskádách pět ryb, ok, sklidit deset nerozpoznaných rostlin, tak dobře, uh, jak si na tom s tou dovedností, to už by se možná mohla, no, na druhý úrovni, tak dobře, tak zkusíme něco tady sbírat. No, tohle ne. No, sklidit. OK, tak to zkusíme sklidit. Tak, super. Matěj zatím spí, nebo by měla aspoň. A ona by taky měla jít spát, no. Ale tak ještě se podíváme tady po těch rostlinách nějakých, protože... Počkej, tak. Divoká, divoká rostlina, ano, přesně tak. Tak si něco z toho utrhni. Nevím, jakou část z toho přesně utrhneš, ale to určitě víš. Že to ještě tak neovládáš, ale tak aspoň trošku by zvědět mohla, no. Aspoň malinko. Už něco z té knížky si snad vyčetla. Tak, dobře, tak. sklidíme. Je, je napěta, proč? Medvědění. Co? Medvěd v okolí, medvěd v okolí, kde, je, kde, je, kde, je medvěd, kde je medvěd? Já ho chci vidět, já ho chci vidět. Já ho nevidím. Kde je ten medvěd? No tak. Musíme ho... Jo, tady, tady, tady. Tady je medvěd. Ou, čemu na něj. <laughs> to je úplně drsnej ten medvěd. <laughs> no jo, prostě méď, To je jasný, to je jasný. Jo, ten je fajn, s ním se může jít prostě to je v pohodě, to je jak normální snímík, prostě, prostě pohoda. Tak s tím se musí seznámit za každou cenu, prostě. Ok, protože je ono to, to, v podstatě to je snímík, který má na sobě akorát kostí medvěda. Ale k, většinou, když tady potkáte medvěda, nebo asi vždycky, tak se prostě, <laughs> k tomu brže s tím, tak se chová jako medvěd v podstatě a třeba má nějaký zvuky a jiný animace a tak. O, no, dobře, tak mluví, OK, já myslím, že dělá nějaký zvuky, tak ne. Ale jako je trošku, aspoň ten zvuk zní trošku jinak, jako by byl v té masce. Takže OK, no. Tak fajn. Oni se baví v pohodě, prostě. Já myslím, že už nemusíš být ve stresu s medvědou, a co? Helena je na... On se jmenuje Helena? Tak jo. Medvěd Helena, tak jo. Medvěd Helena je fajn. To je v pohodě. Stěžovat si na problémy, to si stěžuj, no. Se určitě stěžuj, to je potřeba. ale ona by už měla jít spát, ať zase pak není unavená, tak dobře. Tak ať si jde spát. E, no, zase kde máme ten stan, no vlastně to nejdem jednoduše, protože on bude vevnitř. Tak jo, tak, tak si běž spát. A jak je na tom ten kluk? No, ten by taky měl jít, koukám. On si sice, sice tadyhle dost pustil. Dobrý. Dobrý, třeba se zlepší, hele, ono se to časem vylepší. No nic, ale já myslím, že bys měl jít taky spát, protože už je nejvyšší čas. Už je na to nejvyšší čas, tak jo. Tak běžte spát. A proč na sebe zase nemáš tamto oblečení, co jsem ti jasně dal, tadyhle speciálně jako... Jakože zálesácký oblečení speciální, tak jako bys si to mohl možná oblíc. To by nebylo vůbec špatný. No, no než tam dojde, zase oni jak jsou unavený, tak vždycky jdou strašně pomalu, ale úplně hrozně takhle zhrbený jdou. Co? Kam jde bylo? Kam jdeš? Co děláš? Co? Proč jsem? To nepotřebuješ. Potřebuješ jít spát. Je tak všechno, co potřebuješ. Běž spát. Běž, prosím tě, spát. Jo, ono se ti chce na záchod. Tak to řeknu rovnou ne. Tak běž. Dobře, dobře, dobře. No a teď, teď nám uspíš. OK. Teda teď nám uspíš, teď nám usneš. Teď se nám uspíš, no. No teď je už úplně pozdě, takže budeš úplně unavená. No tak to se nedá nic dělat. Jep. Tak si odskočila. A pak půjde spát. Tadyhle. Je ten stan tady. Tak, když pořád ztrácíme stan. To není možný. No zase schrbená, jasně, no. Ale počkej, na kašla na to, to máme tady hned u stanu. Co, to, co, co, to, co, co? Jo, účtenky. No jasný. Máte kašlen, fakt nebudeme platit účtenky, protože je to blbost teď on to platit opravdu, protože exekutor tam nepřijde a ani by nepřišel, kdyby jsme byli doma. Akorát nám vypnou elektřinu a vodu a jako tam nepotřebujeme platit za elektřinu a vodu, co jsme, když nejsme doma, že jo. Takže je to pora. V reálu by to bylo asi trošku horší, ale tak jako doufám, že exek, exekutor tam přijít nemůže, ale já myslím, že nemůže. Uh, hygienu, OK, no tak se umej. Najde. Jo, on to najde, on to sám najde. Samostatně to najde. Tak to je fajn, to je velmi fajn. A no, tak, tak si běž, no, běž, sprintuj tam. OK. O, oh, tak on, on, si tady odskočí, jasně, ještě pak si odskočí na záchod zároveň. To se jaký bude hodit? No, jasný. Ej, yeah. hey, to je dobrý, že nemusel vyjít, to je fajn tohleto. Že to je takhle chytře propojený, to je dobrý. Tohle to se mi líbí nase, na jsem z 40 opravdu. Doufám, že se neskazily ještě ty A ah, no. nevypadá to úplně dobře, takže by asi bylo chytrý. Víš co, víš co, počkej, co tady? zabroučené toalety. Jo, mouchy ti vaděj, no jo, to se nedá nic dělat, no seš v přírodě holt, no. Ale tak můžeš rozdělat oheň. To bys určitě mohl. No, makej, běž tam. Jsem zjistil, že když... Aha, super, super, no to seš rád taky, že jo. Tak se hezky popálil, OK, ale už, už to zapal, už to zapal. No to moc toho nadšený nebude teďko. Každopádně, uh, mohl bys přiložit to zoří. Jestli to zase nějak nepoděláš, OK, už toho hoří tak a teď bys mohl opékat brouci, to fakt, on si prostě může opéct brouky, Opečená ryba, že by si zlovil rybu, ale ne, dáme si marš. ne, dáme si hot dogy, dáme si hot dogy, jo, opěť si hot dogy, fakt, mě by ní v životě nenapadlo si opékat hot dogy u táboráku, prostě si opěču párek, nebo bursty nebo něco a pak to s ním, s chlebem, ale nikdy by mě nenapadlo prostě si z toho pak udělat hot dog. Skoro to může být, být. fajn samozřejmě, ale nikdy by mě to nenapadlo. Tak fajn. Jo, oni ještě spějí, tak jo. Počkej, dostal, oni dostal někdo... Jo, ubilo mu to, ubilo mu, fakt mu to ubilo. Teď má dva dny a ona má jeden den. No, opravdu to ubejvá, tak nevím, jestli se pak nebude muset vrátit. Nevím, co se jste... Možná jim nebudou jenom proplácet dovolenou. A nebo je vyhoděj, to je jaký možnost. Tak zkusíme to, Zkusí... A nebo budou muset jít do práce i tak, no to by mě naštvalo. Ale zkusíme to, uvidíme, jestli nám to tam něco napíše k tomu třeba. Tak ještě si něco opět, jo už to, už to jí, tak to je fajn. Oni si vždycky jdou úplně kam daleko, já jim musím sem dát nějakou nějakou židli nebo něco prostě. Tady jsou čtyři židle a tadyhle něco ještě. Nic, co by se jim mohli dát, co to je? Součástka vylepšení elektroniky, aha. No tohle nic. Jo jinak zjistil jsem k čemu je tam a pak pokladu. Uh, to je jenom k tomu, že když si najdete jestli to tady někde bude, takový ten kámen, kde můžete kopat. Tak tam máš možnost kopat poklad a to použije jako by tu mapu, ale je úplně jedno, kde ji použijete, no, takže, že by to byla nějaká přímo jako věc, kde přímo vás to někam povede, nebo já nevím co, tak to ne zase, ale tak fajn, můžou se tam získat nějaký zácnější věci třeba. Zatím teda tady nic nevidím, každopádně byla by pak mohla jít pro tu rostlinu, každopádně to, než se vzbudíte, bude taky jako budu trvat. Každopádně, hele, Dáme si sem, tam, to, tam tomu necháme už sníst. Tam, kam jde, ale zkusíme tadyhle přenést. Počkej, ne, on. Dobře, tak jinak, tak mu to škrtne, opravdu škrtne mu to. Ono už to mělo škrdlý A zkusíme, ono to totiž podle nějakého speciálního řádu nějak umístí. Já nevím přesně, jak oni to dělají. Každopádně, prostě umístí to. Zkus to. Tak jo, tak to umístí sem. A co teď? Tak jo. Co? Aha, tak dobře, tak to není podle žádného uh, řádu jaksi. Fakt ne teda. Je to pěkný teda. Je, tak to teda není úplně fajn. Dobře, jak si to vlož do inventáře. Já jsem, kdybych mohl mu nějak říct, aby to dal podle kolem toho táboráku. No, to je pěkný, hezký, no, já ještě nám sebe židli, to určitě. Už to chtít prodat do železa, nebo já nevím kam. Stejně pastují určitě. Zkusit se, hele, zkusit se. OK. Tak, a teď kon umístit do světa. Třeba to dáš kolem toho táboráku, ale to bych si moc nemyslel. Třeba, třeba, zkusíme to nějak. Umístit do světa ještě jednou. Hej, třeba, ono to asi teď se nepočítá, ale úplně. Kam to, no tak to se opravdu nepočítá, tak to vlož do inventáře. Zkusí sem prostě. A umístit to, ono to asi umístí prostě před sebe nějak. Umístí to před sebe, Neumístí. Proč umístil jsem zase? Dej, to je úplně blbý takhle. Podle čeho to umístuje? Co? No ok, prostě nějak, tadyhle to je úplně na nic a divný, ale dobře, tak prostě nějak to tady máme. tak si sedni s tím mídlem. To je už jak to pořád drží v ruce. Tak si konečně můžeš sednout. A sníz dog. Jo, já jsem jinak zjistil. ale takhle to nemůžeme bohužel umístit do světa, což je škoda. A... Už to zase dohořilo, super. Uh, já jsem zjistil, že když oni odjedou třeba a nechají tady omelem něco, tak se jim to prostě dá automaticky do, do inventáře, což je fajn. Takže teď nemůžu nic ztratit. Tak to uklid. Kecám nebudeš nic uklízet, prostě to jdu hoď, hoď na zem někam. No hele, můžeš tohle umístit zase. Ale radši pojď někam blíž tady. Pojď blíž, to bude lepší. A umístit. Umístit a no, tak tohle už je docela dobře, jak to je umístění, to je docela fajn a na to si můžeš dokonce sednout a navíc si tam můžeš dát pití. Tak si dej, no a mléko jasně, mléko po hotdogu, to je fajn. On pořád drží ten dalíř. Polož to. Tak to budeš nosit pořád sebou. Takový suvenír, to je fajn. Všichni zpějí, on si tady, on je jediný vzhůru. Popovídat si, on není vzhůru. Počkej, on už je, ne, on naopak je vzhůru. Tak se aspoň zlepšuje do, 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 jako logiku, to je taky fajn. Psychiku. On si psychiku tím letci. Tak jo, já bych řekl, že logik, to je jako, že to je jako nějaký nadřazený. jo. Tak jo, ok, ok, dobře. Fajn, dobře. Tak bych za ním, no. <laughs> prostě jde za ním, pořád si tam popíjí, v jedný, v ruce zase drží talíř, prostě je pohoda. A on by se mohl učit na, na kytaru hrát, jestli to neumí. Myslím, že ne. To bys mohl, ale se na kytaru. Nejlepší, on může zpívat písničku, počkej, on může zpívat, zpívat písničku táborák. Pustě. Jo, dáme zpívat písničku tábora. Tak tady Čundrácká písnička, OK, zkus to. A jestli nepůjde k táboráku přímo. To zkusíme. Tak to dopí nejdřív, no, on to musí nejdřív dopít. Tak, vyplatili jsem mu peníze. Já jsem fakt zvědavý, jak to bude. dále si budou muset jet domů kvůli tomu, že už nemá volnou dovolenou tam, nebo ne. Ale jako bylo by to realističtější. Nejde s tím k táboráku, OK. Pekný. Tak jo, OK, ale jako dobře ty, válíš dobře, ale. On prý bude zpěvák asi teda jako. OK, OK, hele, dobře, tak ještě do toho začni fidlat, hele, ještě do toho začni fidlat. Počkej, běž tam za ním, běž tam za ním prostě, ale začni tam do toho fidlat ještě, a Každý, kdo tam přijde, tak, mu, tak mu z toho hrábne. A vám z toho asi myslím, že jsem taky hrábne. Počkej, to je jako všechno, jo. Tak zpívat písničky. Jo, jasně, to bude zpívat písničky různý. To je super, to je zase stejná Od znova. Tak jo, a ty můžeš Svědčit na housle. Nemůžeš se přidat třeba? Asi ne. Poslat domů? Ty ho můžeš poslat domů? OK. <laughs> to je kapela. <laughs> to si děláš rad. <laughs> to je prostě kapela, tohle to není možné. <laughs> no jo, je, teď tam ta kamera, to je super. To je prostě kapela jak něco tohle. To bude prostě nový Beatles tohle, to je úplně, nový fenomén prostě, to bude, <laughs> pěkný, ale, ale má štěstí, že tam není a že neumí na ní zhrát a nemusí tam hrát s nima. Co to bylo za zvuky? Nevím. Každopádně bylo, ty bys mohla opravdu tady něco najít zase. No, sklidit, jasně. Musíš si nabrat pár tadyhle bylin. Uh, ještě potřebuje šest, no, šest bylin. Šest bylin, tak tadyhle ještě sklidit, jasně. A pak to všechno dáme, to, a pak to všechno dáme nějak prověřit, jestli to je jakože jedlí, nebo co s tím by se dalo dělat. Hele, ze děl zase, ale to je ten, který ho známe, myslím, že. Ona už se Médiu snad nebojí, hele, ona dokonce s ním chce něco dělat. Pozorovat mraky Pozorovat mraky s mě Médiou. OK, dobře, proč ne, prostě. Prostě pohodička s Médiou si pozorovat mraky, to klidně může, že? Počkej, tam ještě bylo něco. Jestli jsme to už nesklidili. Nesklidili, tak teď to sklidíme. Co to tam zase naskočilo? Nic nenaskočilo a přitom nám jakože naskočilo. OK, dobře. Spadl i strom. Tohle jsme asi brali, že jo? Jo, tadyhle, to jsme určitě nebrali. To jsme nebrali. Tak to taky můžeš sklidit. OK, super. A ještě tady 100%, jo, tadyhle ještě něco je. Tady je to docela dost, jako co se dá sklízet, takže to je pohoda. O, oh, čtvrtá úroveň kreativity. Tak to je fajn. A někde poblíž... Hej, tady ještě něco. Někde poblíž byla taková ta rostlina s těma, já nevím, jestli se to jmenuje, nějak ohňová nebo něco takového, nějak tak podobně se to jmenuje. Je co s ohněm, jak když. Tak to by bylo fajn, aby jsme aspoň nějakou měli tuhle. Ale zatím teda jako to tady nikde nevidím. Protože mám dojem, že bereme pořád ten stejný druh, nebo to tak aspoň vypadá zatím. O, tak to zkusím, zkusíme vzít a uvidíme. Čili, co chceš tady rybařit? Jo, chytit tady bude teda, ne rybařit. OK, tohle už je splněný a... Co tam ještě je? Chytit v žulových kaskádách pět ryb. No a my jsme kde? Zjistíme kde jsme, jak se to tady jmenuje a jestli jsme na tom místě nebo ne. Žulové kaskády. Vaš syník tady. Já myslím, že to bude tady. Že to je ono. Tabliště, kolář, lesní trup točiště. Jo to jsou názvy. Do... Jo to je ono, to je stoprocentně jasný. To je určitě zrušit cestování, jasně. No to je ono, tadyhle stoprocentně to je ono. Tak bys mohla rybařit. OK, tak můžeš tady. Není tady ještě jiný místo, k rybaření, já dojem, že to bylo víc, ne? Nebo to bylo zase někde jde Jo, tady ještě se dá rybařit, jasný. Jo, jasný, no tak můžeš klidně tady, ale s tím já třeba. Nebo on ne rybaří Počkej, chtěla si s ním pozorovat mraky, tak s ním pozoruj mraky. Jestli to tady někde bude, teda. Přátelsky pozorovat mraky, to tady nikde nevidím. Chtělo vyhledávání v tomhle. Nikde nic, pozorovat mraky, nic, nic, nic. Taky nic. Taky nic třeba s ním na to musí být trošku líp, aby. Počkej, tak zkusíme skupinové aktivity. Tak pozorování vést, třeba se to bude brát taky. Jsem malo počítá, já to zatím připnu. A taky bylo to opravdu v těch skupinových aktivitách. OK. Tak třeba tím pádem může víc lidí. Najednou. Splní se to tím? Jo, v pohodě, splní. Si pozoruju hvězdy, no. Tam koukám, no rozumí, určitě těm hvězdám dobře, no. Medvěd Helena, rozumí tomu, oba, nebo byla tomu taky rozumí samozřejmě hodně, no. Tam ukazuje úplně jak, jako, jako ví úplně přesně, ne, jak úplně, úplně dělá chytrou. Hezky <laughs> pozorují jako dobře teda. A jo, ne, počkej, ne. no jo, dobře. Dvě tři tady jsou, dvě tři tady jsou, tak to je fajn. A jo, je tady toho pár, on to nebylo jenom vidět, ale protože tadyhle ještě nejsou, ale tady už jo, tady už jo, tak OK. Tak dobře, tak hodně štěstí, co to? Taký pták, to je fajn. Tady někdo přichází, to je fajn se dělat i z takovýhle pohledu, ještě jak se to může člověk přibližovat <laughs> a modelovat. OK. No tak já jsem to jako fotě nechtěl původně, ale tak dobře. To byla nějaká šílená fotka. A tak si pozorujte, jo. už se ti to splnilo, tak už nemusíš, ale už může rybařit. Ještě tě uloví zdravec. <laughs> ne, to méně, aby tě ochránil, to je jasný. Tak jo, osvojená dovednost rybaření a ještě jsem chtěl... Počkej, co dělá Mati? Jo, Mati pořád... ti už ne... Je, mohl by se taky seznámit s Mediou, seznám se. Veselé představení. A co tadyhle Matyáš? Matyáš pořád hraje. Ten vytrval docela v tom teda jako. Když to zpomalím, tak je to lepší. Jako ještě to není úplně no, ale už se to lepší. Už to není aspoň pořád jenom vrzání. Už je to jenom trochu vrzání. <laughs> Ne, to už, to už, to už Hravá. A je, je. A je, je. Tak, jasně, romanticky OK, v pohodě. Poslat, es, popsat, ne poslat. Já už jsem chtěl říct, mluvit o nové aplikace, to jí bude zajímat. Jo, to kusy zajímá, nebo to teďka teprve, ne. Jo, to jí zajímá dobře, OK. Tady zase napjatý z medvědá, to je v pohodě. Jak pak to tadyhle uvidí, uvidíme sklány si po půlnoci, tam. Uběde ten jeden den, ale já si myslím, že jo. Matyáš se někdy inspiruje, když si hraje s domečkem pro paninky. OK. Vypadá to, že místní chyby jsou moc vychytralé. Děde Doha je s tím vychytralé. Počkej, byla už, bude mít narozeniny, ale to až za tři dny ne. Za sedm, neplašte. No ten za čtyři no, to je trošku horší. A já bych to asi nechal no, jako dospělí to je ještě pořád pohoda. Tak u, jo, ono už tady úplně na noc. Jeden den, dva dny. Pořád to ne. Tak to je v nějakou určitou hodinu teda. Protože teď tady má dva a dva dny tam měl i předtím. Počkej, musíme taky, aby šli včas spát, protože jinak to bude váj. Kde je zase ten stan? Já zase nevidím ten váš stan. Vy to vždycky někam zašantročíte a pak nevím, kde to je. Tadyhle, tadyhle je stan. OK. Tak jsem zaleste, jasný. Ale ne domů, domů nikdo nechce. <laughs> OK, dobrý. Dobrý, Dobrý. Tak fajn. No jo, si úplně říká, jak je sebe, úplně, úplně, ten jeho sebevědomý vědomý no to je úplně jasný. Úplně jasný, úplně si myslí, úplně si myslí strašně ne. On tady pořád cvičí, kaše na to už, ale už fakt běž spát, už fakt musíš jít spát. potřebuješ na záchod. No dobře, to nemá cenu, ale běž rovnou na záchod. No, tak se vrátit na aktivní pozemek, dobře. No, tak počkáme, Jenže on jde půl hodiny zase tím, že je unavený, že jo? No, jde na záchod, OK, to je dobře. To je velmi dobře. A jakmile si odskočíš? No. Dobrý, on než tam došel, tak to ztrvalo. Je, takže jdeš spát hodně včas teda jako. Čas stávat určitě, počkej čas vstávat. Jo, to a jakože probudí určitýho člověka. No to určitě, to by tě, to by tě hnali, to by tě hnaly. Tak co, jak je to s dovolenou psaný? Dva dny pořád to píše, tak možná třeba v 8, že to... Mám přestali do elektřinu. A to určitě, to je v pohodě, to nevadí. <laughs> OK. Jako elektřinu tam fakt nepotřebujeme dodávat, to je to tam teď platit. Tak co on? Kam jde? Vrátit se na aktivní pozemek, říkám spát Ne na aktivní pozemek, to je kravina jít na aktivní pozemek. Zbývající, on má taky určitý dny dovolený v té škole. No to je dobrý, to jsem teda netušil, no tak to je fajn teda hrozně. Tak jestli se budou muset na jeden, za jeden den vrátit, No, uvidíme. Zkusíme to, uvidíme. Jestli na to něco napíše. Každopádně, jestli je to za jeden den, tak to by znamenalo, že by se už museli vrátit asi. No. No, jako zatím tady nic se neobjevilo, jako že by uplynul nějaký den další středa, ale no, on má ve středu volno. Takže on má ve středu volno i normálně. A tady už mu to bylo za nula dní. Zbývající dovolená nula dní. Hm. je jeden den, to, ale možná, že to za chvilku uplyne. Jo, podle mě to je od té doby jasný, to je od té doby, co jde do práce, tak se to bere. No jo, nebo od, tý, od pozdější trošku doby možná, třeba od 11. No, teď už se to bere, teď už od desíti se to bere. No, a on, jemu se to nebere, protože on má dneska dovolenou i normálně, no. Tak on to má v pohodě, on by mohl být tady klidně ještě přes, ve středu má normálně volno, ve čtvrtek má normálně volno, v pátek by nešel, to by se počítal jeden den, ve středu by nešel ve, v neděli, protože to nemá volno a v pondělí by nešel, až v úterý by mohli kvůli němu jet, v pohodě. Jenomže byla ta má zbývající dovolená nula a Matyáš nula. Takže já se trošku bojím, že když by... Počkej, tady jsou i úkoly určitý pro... Jo, jasný, on asi se může zlepšit. Jo, na jako dovednosti, počkej, tak to je drsný. Aby se změnil jako na dvojkaře, tak zřejmě musí postoupit jakoby na vyšší úroveň, něco jako máte v práci, no tak to je drsný, to je hustý. No každopádně je špatný to, že asi se budou muset už vrátit. Ale já nevím, ještě zkusíme to, jestli to je třeba, jako, já si myslím, že se budou muset vrátit, ale nevím, počkej, co tady je? to k tomu něco napsáno? K tý dovolený? Není. No, ale to je jenom tohle, no, jenom základní škola, no. No, jasně. No, každopádně. To si necháme až na příští díl, tak v příštím díle uvidíme. Když tak, kdybyste věděli, tak mi klidně napište do komentářů, jestli tadyhle ten, to nula zbývající dní znamená, jestli, že se už musí vrátit, že jim to jinak třeba zhorší výkon v práci nebo tak, anebo jestli to znamená, že prostě akorát jim třeba nebudou platit peníze jim a nevím teda, jak by to bylo s, Ma s Matyášem, nevím, každopádně, jestli to ještě je, je možné, aby byl normálně bez toho, aby se jim nějak zhoršilo, zhoršil výkon v práci a ve škole. Uh, jestli je možné, aby tady zůstali, nebo jestli by se jim to zhoršilo, kdyby tady ještě zůstali. Když pokud to víte, tak mi to můžete napsat do komentářů a já se s vámi už pro tento díl rozloučím. Pokud se vám tady to video líbilo, dejte video lajkem. Pokud jste tady informovaný o dalších videích z kanálu GameKeeper.cz, jak ze hry, taky z jiných her, tak dejte odběr nebo subscribe a já se na vás budu těšit u dalších videích. Loučím se a čau čau čau.